Zdravím, už jsme se o tom bavili v minulých videích, v posledních měsících jsem výrazně přibral. Mám totiž intimní vztah s lednicí, máme se opravdu, ale opravdu rádi. Jenže ve vztazích to chodí tak, že o sebe prostě přestanete pečovat. A tím pádem se ze mě stal cvalík. Ovšem to neznamená, že nejsem báječný partner. Buštíci jsou totiž fajn. Za prvé, před tlouštíkem se nemusíte upejpat. Když někam vyrazíte na jídlo, není nutné si objednávat salát, sníst dvě olivy a tvářit se, jak jste hrozně, ale hrozně syta. Klidně si dejte bůček, k tomu žebírka a cpěte si to do chřtánu, jako by to bylo vaše poslední jídlo v životě. Tlouštíkovi to nevadí, tlouštíkovi to nepřijde odporné, naopak bude mu to připadat hodně, ale hodně sexy. Za druhé, když už padlo ono slovo sexy, tak vedle tlouštíka si většina dívek bude připadat hezčí a štíhlejší. Znáte tu teorii o tom, že když se obklopíte ošklivými kamarádkami, tak budete vypadat hezčí? Tak tohle je něco podobného. Za třetí, je skvělé mít tlouštíka v posteli. Je velmi měkký a tvárný, kam se na něj hrabe matrace Dormeo. Pořádného cvalíka si můžete vytvarovat podle libosti, je to mnohem lepší než paměťová pěna. Pak už jen stačí se zachumlat do jeho tukových záhybů a jste jako v bavlnce. Za čtvrté, podle jedné studie mají tlouštíci mnohem větší výdrž v ložnici. A to taky není k zahození. I když nemyslím si, že to platí úplně pro všechny. Vlastně jsem si úplně jistý, že minimálně v jednom případě to není pravda. Za páté, buštík na rozdíl od pánů, kteří tráví 3 hodiny denně v posilovně, bude mít čas i na vás a nebude po vás chtít, abyste neustále obdivovali jeho bicáky a břišáky, na kterých se dají hrát piškvorky. Buštíci totiž budou mít raději vás než sami sebe. A slyšel jsem, že je to ve vztahu docela důležitá věc. Já nevím, jak to dělám, ale zase jsem vám nabídl vysoce informativní a důležité video. Takže lajkujte, sdílejte, odebírejte a všude mě chvalte.